Tohle špatný nápad není. Dáme jim dva křemeny, když s nimi budou dlouho přijít, mohou si oheň vykouzlit. My nevíme, co vám dát. Aha, kousek hlíny musíme zpracovat. Může z toho úplně jednoduše vzniknout věstonická Venuše. Naši tlupu v bezpečí udržíte, před protivníky se zachráníte. Pěstní klín kopí oštěp a to stačí, žádný jiný kmen nás neutlačí. Já vyvinu se z opice a dlouhý vous mám, miluji tě nejvíce a srdce své ti dám. Slíbit ti můžu jen, že zařídím obživu pro celý kmen. Já mám šaty z kožichu a ve vlasech kost, ale starat se o kmen mi dělá radost. Udržet oheň, čekat, až přijdete zlovu, a pak už vím, že budeme celá tlupa zlovu. V pravěku si žijeme,